Hello, Maky. Řekni Čus. něco. Jdeme! Už chceš jít? Ano! Kámo, už asi půl hodiny, pojď. Nechápu tyhle schody, to jsou prostě já strašně je prostě prvnit, jsem prostě tady spadla. Spadla? No jako tak napůl. Ono se to možná na té kameře nezdá, ale... Není to moc v pohodě. Není to úplně v pohodě. Takže čau, vítejte při dalším vlogu. Momentálně se nacházíme v Amsterdamu, jsem tady s Maky. Čau. A jsme tady vlastně už jakoby druhý den. My jsme přiletěli večer, neměli jsme kde spát, protože jsme měli hotel až jakoby od včerejška, bylo to strašně komplikovaný. Takže jsme včerejšek prospali, pak jsme byli jenom večer v parku, ale dneska máme celý den, takže vás vezmu sebou. První krok, chceme si půjčit kola, takže doufám, že bude volno, ale vypadá, že jo. Jo. Maky, nepůjčíme si dvojkolo? Proč? Kamo, ne. Jo. Či ty ho myslíš jako vážně? Jo. For real. It is good for you? Yes, jo. Yes, of course. Maybe a little bit. Projď se. Beto, já neumím zatím zastavit. Jak neumíš zastavit normálně? Musíš mi to ukázat. Ty vole. Já nevím, kde budu vozit kameru, já si ji prostě budu muset dávat sem. No. My jsme akorát zaparkovali, protože jedeme na snídani, když jako bude skoro oběd, tak by tam měli furt mít snídaně. Doporučil to někdo z vás, myslím u Maky na Instagramu? Jo, to jste nám doporučili vy, takže to jdeme zkusit a doufám, že to bude dobrý, hlavně mám strašný hlad. Hledáme tuhle restauraci, už jsme na místě, ale tady není. Mám se jít zeptat, koho? Tady jo, se zeptat. Obchodu, tak mi to pojď. Okay, thank you very much. Hned první. Omeletu, croissant, ice, orange juice a coffee. Mega dobrý, 9 až 10, ale všichni na mě teď koukají. Za co jsi strhla bod? Ne, asi 10. 10, tím pádem. Tím pádem 10. Byli, jak se to jmenuje, ne hrabák, hezky. Klasický. Sekáč. Jo, sekáč je zrovna. Byli jsme se teď podívat v sekáči, co je tady vedle toho místa, kde jsme snídali a měli tam fakt dobrý takový ty retro věci, ale nechce se mi to tahat, protože dneska se dostaneme na hotel třeba až večer, takže si tam možná zajdu zítra, nebo prostě nějaký jiný čas. Teď jsme dojeli k tomu klasickému nápisu I love Amsterdam, nebo co to? Jo, I am Amsterdam. A jo, takhle. Amsterdam. A je asi 30 stupňů. Je strašný vedro. Hrozně. Fakt, ale jako brutální. Nevím, jestli mě tam můžete vidět, protože tady svítí sluníčko, je tady milion lidí. A my tady ještě stojíme prostě s těma kolama. Maky momentálně běží. Ona si tam nechala kabelku položenou. Říkám, kde jí mám. No, díky. Po cestě na kole jsme viděli takový hezký místo, nebo jako Maky se úplně nelíbilo, ale mě jo. Takže jsme tady nafotili nějaký fotky, jsou fakt dobrý, takže už se těším, až je hodím na Instagram. Instagram tady máte, můj. Co tady děláš? Aha, chtěla si sednout. A my teďka jedeme k... jak se to jmenuje? Nemo Science Museum, ale to Nemo je asi zkrátka, co? Prostě jedeme k nějakému muzeu, budeme tam asi za 7 minut. Tady, když jezdíte na kole, tak se dostanete prostě na druhou stranu Amsterdamu třeba během 15,5 hodiny. Jste tady prostě všude rychle, všechno je blízko a to kolo se fakt vyplatí. Za to kolo jsme dali 10 euro s tím, že je to na 24 hodin, takže nám to zůstane vlastně do zítřka do 11 odpoledne. Jsme jeli na kole a najednou nás to jakoby vedlo přes vodu. Takže jsme nastoupili do nějaký lodi. Upřímně nemáme žádný lístek, nevíme, jak se to kupuje ani nic, ale jedem a už tam budem. Ono se nám takhle prostě rovně přejede, trvá to tak 2 minuty. Náš oběd, voda a já mám Cezar a Maky má... Kuskus. Nějaký vegan,
Je to i vegan. Je to i vegan. Jsme teda jakoby na místě... Takovým luxusním. Takový jakoby prostě... fancy restaurace. Přesně. My už jsme došli na to místo, kam jsme chtěli, ale moc nechápeme, co to je. Vůbec. Protože tady je to takový rozestavěný. Hej, to je tamhle. Venku. Vidíš to? Tak už jsme našli to místo. Je to vlastně jenom plac, kde jsou grafity, různý umění. A dost lidí tady zrovna teď sprejuje, tady prostě jeden, dva, tři, tam nějaká skupinka lidí, mají tady prostě žebříky a sprejujou. Jeli jsme, ty vole. Au! Ježiši. Nešahej na toto, hrozně. Řekni, co se stalo. Srážka s volem. Říkám Maky. Říkám Maky, hele, tady se odbočuje, jedeme doprava, je tam prostě silnice pro kola. Já zabočím a ona to do mě napálí. Ona mi říká, víš, proč jsem do tebe nabourala? Já jsem zapomněla, jak se brzdí. Kamo, ale tady se brzdí jinak než na normálním. No tady ty kola prostě nemají ruční brzdy, ale takový ty, že začnete šlapat dozadu a ono to začne brzdit. Prostě jsou to normální kola, já takový kolo mám doteď doma, to. Teď jsme dojeli k filmovému muzeu, myslím, nebo jakoby určitě, ale nevím přesně, jak se to jmenuje. A tamhle nahoře, tam se houpou lidi. Já nemyslím to nevidět. Nejhorší na tom všem je, že když se furt zastavujete, musíte to zamykat. Kamu? Pořád dokola. Otočíš klíček. Kamu? A vytáhneš to. Teď to ne, a předtím to nešlo. Tak bože. Hnedka za mnou je market jako bez kytičkama. Když to řeknu anglicky, je to blbě. Když řeknu s kytičkama, je to blbě. Prostě jdeme seknout na kytičky. Dali jsme si na půl pizzu, než půjdeme na večeři, máme chuť. A vodu, nepijeme nic jiného, už máme třeba tak čtvrtou, pátou flašku. Tady je totiž takový vedro, to není normální. Voda stojí třeba 90 korun tady ta. My jsme akorát přijeli na hotel, protože jsem si potřebovala nějaký fotky z foťáku přetáhnout do telefonu. Jedeme někam na večeři. Nevíme ještě kam, vybereme to po cestě a pak asi protože pojedeme. Protože ona nechce jíst zdravě, chce jenom burger, já jsem jí říkala, ne. Já jsem jí, ne. Ona řekla, že našla něco, kde prodávají burgery. Říkám, OK, půjdeme tam. Nakonec, že ne, že chce něco zdravýho, tak říkám, půjdeme tam, kde jsme byli včera. To bylo dobrý a bylo to zdravý. Tam taky nechce. Takže já to prostě chce zkoušet nový věci, ale prostě moje návrhy zkoušet nechce. My jsme vyšli z hotelu a obě dvě jsme parkovali kola tamhle vzadu. To červený, to je moje, ono to teď nejde vidět. Já jsem se řekla, že mi ho někdo ukradl a já najednou. A prostě my jsme tam šli a Machy tam kolo neměla a někdo jí ho přenesl sem. Prostě takhle na ulici. Jako o 10 metrů doprostřed. Co to je? A on ho ale musel níst, protože on ho musel nejde. Níst, že je to zablokovaný. Jak se nese. Já parkuju tady a Maky parkovala ještě dál. Tak jsme na večeři. Maky papká lososa. A strašně dobrýho burgera. Fakt byl dobrý, ale už jsem ho snědla. Asi proto. Dobré ráno, máme tady druhý den, tím pádem i zároveň poslední, protože zítra brzo ráno odlítáme, tak jsem si řekla, že to spojím takhle ty dva dny dohromady, že to bude lepší. My sedíme na snídani, nebo jdeme si teprve objednat. Potom musíme odevzdat kola a jet rychle na nějaký místo, kde nám jede autobus do Hágu. Včera večer už jsem nic netočila, protože jsme byli na pokoji a pak jsme byli večer v parku, ale tam byla taková tma, že prostě nešlo nic vidět. Máš? Jo. Ani nám nepřinesli příbor. Ne, ale jako by to maso strašně smrdí, nebo ten salám. Takže dobrou chuť. Tak, snídaně v Pancake Corner nedoporučujeme. Jako, nejsme třeba nějak nároční, ale cena nechutný. A kvalita bylo prostě tak... Dala bych tomu tak 5 z 10 oproti tomu, kde jsme byli včera, tak to stálo jakoby úplně stejně. A ten chlap, my jsme měli platit třeba 19 nebo 20 euro a on řekl, že servisní poplatek za to, že nám to jídlo donesl. Jo, že nám to jídlo donesl, což je úplně normální v restauracích, jsou 3 eura. Takže stovku za to, že nám to jídlo donesl. My jsme jinak odevzdali kola a dostali jsme se úspěšně na stanici, nebo na zastávku, odkud nám to jede na to místo, odkud nám jede ten autobus, teď jsem se v tom zamotala. Máme třeba rezervu 15 minut a nevím, jak ten autobus tam najdeme.
ještě to jede ta naše tramvaj až za 8 minut, takže doufám, že to stihnem. Nechápu. Já si myslím, že to je bon. Na čas. Máme 2 minuty. Akorát jsme vystoupili z autobusu a jsme v Hágu a teďka plánujeme najít nějakou tramvaj nebo prostě něčím dojet k na pláž. Ne, k na pláž jsem chtěla říct. První poznatek, mají to tady třeba levnější, pak mnohem méně než v Amstru. Jakoby já jsem platila 2 eura za vodu i Lipton v Plechovce a v Amstru bychom platili tak 2,50 jenom za tu vodu. Jenom za vodu, no. Sedíme na pláži, nebo tady jsou ještě jakoby kameny, ale před náma je pláž. Plánujeme tady nafotit nějaký fotky, podívat se a pak jet zpátky do centra, protože nemáme úplně hodně času, zbývají nám třeba 3 hodiny a pak jedeme vlastně zpátky do Amsterdamu. Udělali jsme si jenom takový rychlej výlet, aby jsme se podívali i někam jinam, protože Amsterdam je celkově malý město, není tam úplně tolik památek, takže vám stačí třeba 2 dny na to, abyste si to prošli. A když chcete, tak si myslím, že to jde zvládnout i za den s kolem. Máme dofoceno a vyrážíme směr někam do centra. Je tady teda nahoře příjemně, fouká a je teplo, ale tam dole je fakt nechutně vedro. A ty lidi, já to furt nechápu. Já jsem si myslela, že když sem přijedem, že tady bude prostě pár lidí, že si třeba smočíme nohy, voda bude studená, nikdo se nebude koupat a... Ono je to naopak, hlavně my vůbec nevíme, jaká je voda, protože fakt ty pláže jsou plný lidí, takže se nám tam ani moc nechce chodit. Ne! 31 tiketů! Tady už to vyjelo. Tady vyjíždí papírky, které si pak takhle směníte. Hezky! Kolik jich máš? 41. Takhle to vyměníte, dostanete body a pak si za to můžete něco koupit. Vlasy nemám umytý tak 3 dny a dneska jsem za sebou nic nedělala. Ale zrovna teď jsem dokončila tady ten vlog, takže vám děkuju, že jste se na něj podívali. My jsme pak druhý den brzo ráno, asi ve 4, jeli na letiště, už jsem nic nenatáčela, měla jsem i vybitej foťák, takže to ukončuju takhle. Díky moc za zhlédnutí, můžete lajkovat, komentovat a sdílet to, znáte to. A vidíme se příště!